Chystám se na cestu pěšky z Brna do Prahy. 200 km pěšky, každopádně. Aby to ale nebylo tak úplně jednoduchý, tak jsem si dal ještě 4 úkoly, které musím za tu celou cestu splnit. Přespat u fanouška, vyfotit se aspoň z 10 fanoušky za jeden den, namotivovat nějakého fanouška, aby šel se mnou aspoň 10 km. No a celý to musím stihnout za týden, to znamená, že mám na celou cestu maximálně 7 dní. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoj na zvoneček a sleduj Spoko kluka, co má rád srandu. Albo mě vysadil jsem Brno, venkov to je, jmenuje se to Ostopovice, nebo něco takového. A vyrážím na svou cestu, možná na smrt, pokud přežiju, tak to bude dobrý. Kluci, měl jsem vás rád, kdybych nepřežil, jsem pořád s váma, srdcem jsem pořád s vámi, když tady nebudu. Aldi, opouštím ahoj, tě. Ahoj Prážo. Pozdravuj hele, doma. Hodně ahoj. Štěstí, čau čau. Díky, pozdrav, ahoj. Tak jo lidi, teďka už jsem tady fakt sám, Albo akorát odjíždí. Mám čepici, abych neměl úplně úpal, no a samozřejmě, co mě nenapadlo, víc ten nejhorší možný moment, protože dneska je totální vedro, jsou pařáky, a aspoň mám teda čepici, tak snad nebudu mít úpal, snad přežiju, snad najdu nějaký místo na spaní. Jdu se teďka pojít na mapu, hodím storku, kudy půjdu a vidíme se zase dál. Mám za sebou asi 10 km a relativně docela v pohodě, jakože bolí mě nohy, je vedro, extrémní vedro. Teďka teda jsem tady aspoň chvilku ve stínu, tak jsem si dal tričko. Ale největší problém paradoxně zatím je hmyz. Nesmysl, kolik je tady hmyzu, komáru a všeho a jak jsem totálně spocený z toho vedra, tak co se děje, samozřejmě na mě všechno lítá, je to extrémně nepříjemný, takže zatím po 10 kilometrech největší problém hmyz. Konečně jsem našel nějakou hospodu tady, kde jsem si mohl dát právě limču, mohl jsem si dát trochu chill a odpočinul jsem si, sedl jsem si třeba na 2 hodinky a teďka mě čeká ještě docela dlouhá cesta, protože nejsem ani v polovině. Mám za sebou nějakých asi 14 kilometrů. Jenomže, já jsem si dal za cíl, že dneska chci dojít do Velká Bíteš, nebo Bíteš, se to jmenuje, a pořád je to ode mě ještě 17 kilometrů, takže mám před sebou 17 kilometrů, navigace mi ukazuje, že by to mělo trvat ještě nějaký 4 hodiny. Tamhle vzadu, někde si vidíte tu velkou silnici, tak na tu se právě chystám a tam půjdu nahoru, takže mě přejte hodně štěstí. Hej lidi, dal jsem si menší chill a já si tady teďka hovím u vody. Jsem extrémně unavený a já tady teďka sedím uprostřed nějaký cesty v lese. V uvozovkách v lese, je to na silnici. A nevím, co mě bolí víc, jestli ramena, nohy nebo hlava z toho slumíčka. Každopádně pořád mám před sebou ještě 9 kilometrů a potřebuji se dostat na ten hotel, motel, prostě potřebuji se dostat na to místo, kde spím. No, takže tak, první den a první krize. A reálně, a teďka je fakt jako už velká. Jdu se zvednout a jdu se pokusit tam dojít co nejdřív. Vidíte to auto, co odjíždí? Tohle bylo hrozně fajn, to auto, co jsem vám teďka ukazoval, co odjíždělo, tak frajer normálně tady zastavil a ptá se mě, jestli nechci svíst. Řekl jsem mu samozřejmě, že ne, protože to chci dojít, že jo, to je format tý challenge, ale hrozně milý a byl to random člověk, vůbec mě neznal, což je o to ještě hezčí. Takže dobrý lidi nevymřeli. Tohle mi dodalo energii, takže i když jsem byl trošku vyplej, tak teď to musím dojít jak pánuš. Začíná pršet a já jsem ještě hodinu od... já jsem ještě hodinu od místa, kam mám dojít. Teďka začalo... no, možná to vidíte, ale prší. Tak já jsem se tady schoval do nějakého, nevím, jakože asi zastávka to má být, nebo něco takového. Tady teďka asi dělají, tak jsem tady jako pod tím schovaný, no, takže aspoň jako na mě neprší, ale vypadá to, že bych někam mohl, je to totálně černý, ale úplně všude je to černý. Takže situace se má tak, že jsem zůstal tady na zastávce, kde jsem vlastně vám ukazoval předtím, že to prší, že pršelo, prší pořád, teďka zase další blesk.
takže prší jak svině. Já jsem aspoň teda pod střechou. Mám hlad, necítím se tady ani na 1% dobře. A bolí mě nohy, mám hlad, a to už jsem asi říkal. No, to je jedno, hele, jdu spát a pokud přežiju, tak tohle video asi vidíte. A zítra budu pokračovat dál. První den mám za sebou. To je asi nejhorší rozhodnutí, který jsem kdy udělal, to je fakt hrozný tohle. Ale doufám, že na konci z toho budu mít radost, ale teďka to fakt jako nedávám, ale třeba jako vůbec absolutně. Asi slyšíte, jak prší? Každopádně já si jdu teda tady lehnout. Mám tady takhle spacák. Já vám ukážu, jak to tady vypadá. Tady mám takhle schovaný batoh. Tady mám schovaný batoh. Nohy. A tohle je můj momentální život, ale je můj dnešní den. Takže tak, hele, jdu spát, nemám asi tady co dělat, je prostě 10 večer. Jdu se pokusit usnout a kameru si tady hodím k sobě do spacáku, aby mi nikdo neukradl. Budou muset zabít ty kamery, takže tak. OK, dneska už jdu z keců, jdu spát, dobrou noc. Lidi. Tak tomuhle nemůžu věřit. Normálně spousta z vás mě pořád nesleduje na Instagramu. Prostě ten, kdo mě sleduje na Instagramu, tak má hned lepší den, hned se pobaví a hned prostě jeho den, a nejenom jeho den, ale jeho život je lepší. Takže já říkám, pořád nechápu, proč si nešel do popisku a neklikl na ten můj Instagram. Právě originální Instagram a já se pořád divím, že tam ještě nemám follow. Yes, takže zdravím vás po fantastický noci. Tady prostě kousek od toho, co jsem ležel, kde jsem měl spacák, tak je tady totální voda, to můžu ukázat. Takže tak vždycky jsem ležel vedle toho, kde je voda, já jsem se pak musel trochu posunout. Skoro vůbec jsem nespal. A teďka už jsem si zbalil věci a sice prší, ale budu se snažit trošku pomalu už vyjít, aby nebyla úplná kosa a můj cíl dojít do Velký Byteše konečně. A tam si nám jídlo. Každopádně, samozřejmě, nemám ani mikinu, protože jsem si nevzal prostě žádnou mikinu. Nemám ani kalhoty, takže jdu v kraťasech, klasika. A doufám, že si v té Byteši tam bude nějaký obchod, že si tam budu moct koupit aspoň nějakou mikinu a možná i tepláky. Ale poslední věc, abyste viděli, jak to tady vypadalo, jo? Úplně taková totální zřícenina prostě. Pokračujeme v cestě, blížíme se už k té Byteši. A je to bomba, no? Moc krásný, počasí nádherný, prostě je to super, moc doporučuji každému vyjít. A víte, co je úplně ideální, nedívejte se i na počasí, je to úplně zbytečný, nedívejte se, jako já, prostě prší, to je jedno, prostě jděte, víš co, no, bomba, zdravíme tady. Ale přicházím, už jsem tady v tom městě a teďka už hledám jenom kde je ten hotel, začalo totálně už chcát, už úplně slejvák. A asi tak nějak to tady vypadá. Takže jdu to najít, jdu si někam sednout na jídlo a potom naplánuju, jak to udělám, ani nevím, možná dneska už ani nikam nepůjdu, protože fakt totální slivák a v tomhle se nikam jít nedá. OK, hele, tak už jsem dorazil na pokoj a dneska mám teda druhý den, ale dám si tady chill na pokoji, asi dneska nikam nevyrazím, budu tady, protože venku totálně prší, což jste vlastně viděli, jak jsem šel, takže dneska si dám jenom takový chill, budu tady na pokoji, aspoň si trochu odpočnu. Ahoj, tak po jednom dnu odpočinku jsem ready a vyrážím do Žďáru, takže mám nějakých 41-42 km před sebou, mám tady sebou i pomocníka a teďka doufám, psal jsem včera na Instagram, aby mi někdo ze Žďáru napsal, jestli u něj můžu přespat. A jak doufám, že mi někdo odepíše, pár lidí už mi napsalo, tak doufám, že něco vyjde. Došel jsem tady do nějaký úplně malinký vesničky, ne? A říkám, super, nestihl jsem snídaní, tak zajdu si tady do obchodu. A čekujte, do kolika mají? Sobota, 11.00. A čas? 11.01, super. Vyrážíme, ne? Že jdeme do toho Žďáru. A teďka jdeme třeba taky 4 kiláky, už jdeme po jedné silnici a já říkám, jdeme nějak dlouho, ne? Tak jdu se podívat, za jak dlouho bude nějaká zatáčka nebo něco jakýho. Dívám se na mapu a tuhle cestu, tak nějak jak to vidíte, prostě silnice, vlevo nic, vpravo nic, tak přesně tuhle silnici půjdeme 29 km. Do Žďáru je to ještě 31, máme prvních 9 kiláků máme za sebou a teďka je to ještě 31 kiláků do Žďáru a 29 půjdeme po téhle silnici, já vám to ukážu. 29 kiláků rovně,
31 do Žďáru. Jo, i takhle můžou vypadat velký vtípky po cestách. Takže joky velký, silnice menší a pokračujeme dál. Čau zabijáci, mějte se krásně, užívejte. Lesní cesta a já si tak říkám, už bychom mohli být ve Žďáře. Pak se Luko podívá na mapu a zjistí, no ještě je to nějakých 17 km. Neříkám nic, ale těch 40 za den je jako docela dost. Myslím si, že tohle bude asi maximum, kudy půjdu jako za ten jeden den za tý cestu za den. Tohle nevypadá úplně ready. Luko, první den večer, chcalo. Druhý den, ani jsme nemuseli čekat do večera, chcalo. Třetí den, mám před sebou asi 10 km už jenom, fakt je to kousek, je to nějaká hodinka a půl ještě. No ani ne, možná něco lehce přes hodinku. A samozřejmě co? Minul počasí! No, takže bomba, takže budu zase mokrý, jdu schovat kameru, ať mi aspoň nezmokne, takže vidíme se snad až někde poblíž ve městě, pa! Malý mě noha, jdu do kopce. Vypadá to, že to není kopec, ale je to moc velký kopec. Máme před sebou ještě asi 3 km, já už nemůžu chodit klasicky. Ale nemám na výběr. Terminátor! Vidíte ty baráky? To je osvobození. To je osvobození. Kousek. A blížím se, podle mě je to tak ještě 2 km, ale to je jedno. V momentě, kdy vidím baráky, jak je to v pohodě. Hej, jako naposled, z toho posledního záběru, co jsem ukazoval z toho kopce, tak jsem furt v tom píp kopci. A už jenom kousek. A budu tam. Bude dokonáno, lidi. No nebude, protože furt mi chybí 130 km ještě další dny, ale tím se nebudu trápit. Zbytek vám ukážu, až budu na místě činu. Lidi, to je Žďár. Žďár nad Sázavou. Luko je zachráněn. Šťastný Luko. Já jsem v cíli. OK. Jsem tady. Jsem spokojen. 42 km, lidi moji. Já mám takovou radost, ty vole. Ach jo. No, ukážu se vám, až se posadím a budu trošku v chillu, v klidu, ale máme to dneska zmáklé. Okay, hele, tak už jsem dorazil, kluci mě tady ubytovali. Čau. A akorát drtíme spolu fifku, takže kluky vyklepnu, pak půjdu spát a zítra pokračuju dál. Zatím ahoj. Dobré ráno ze Žďáru. Jsem vyspaný, je nějakých 10 dopoledne nebo něco takového, takže jdu si dát nějaký trošku rychlý jídlo a v 11 jsem dal takový tady menší sraz ve Žďáru u nákupáku. Takže potkám se s pár lidma tady ve Žďáru a potom mířím směr Chotěboř, což je dalších 30 km. Lehunký komplikace, mám puchyř, jednak samozřejmě vzadu jako na patě, ale i na malíčku na pravý noze, který jsem mi udělal. Ale už včera jakože to bolelo, ale dneska to začíná být horší a horší. Ušel jsem asi teďka, nevím, 2 km nebo něco takového a už to teďka tyhle bolí jak svině. Naštěstí koupil jsem si nějaký náplasti tady, takže jdu si na ten prst hodit náplast, pokračujem dál, snad to nebude tak smrtící. Hele, tyjo, tak jak mě to ty první dny vedlo v drtivý většině po silnici a chodil jsem mezi autama a tak, tak dneska mě to navedlo do totální přírody, takže prakticky ani kousek jsem nešel po silnici a teďka už tady jdu takovou dobu sám.
Ale musím říct, že tímhle způsobem je to mnohem lepší, protože nejezdí žádný auta, nebojte se, že vás někdo přejede. A je tady mnohem větší klid, takže jsem rád, že jdu dneska sám a zrovna touhle cestou. Nevím, jestli to vidíte, ale tohle vypadá na menší komplikaci. Protože silnice, kudy mám já jít, tak to vypadá, že je to uzavřené. Ale samozřejmě navigace to neví, že jo, tam to není aktualizovaný, klasicky. Takže já teďka jenom doufám, že samozřejmě autem se to projít nedá, to vidím už. Ale já jenom doufám, že to půjde projít aspoň pěšky nějak okolo nebo něco takového, takže... A jdu se tam podívat a držte mi pěsti, budu vás informovat. Pěšky to jde. Sice tady opravuju silnici, jak můžete vidět i za mnou, ale pán mi říkal, že dneska už to nelepí, takže můžu v klidu jít. A už mi zbývá jenom 11 km, takže... Jakoby ze včerejška už mě zase bolí nohy, ale to už ani není tím, že bych to dneska ušel nějak hodně. Já mám zase 20 kiláků dneska, což jako není takový extrém. Ale problém je spíš ten, že už jdu jako čtvrtý den, že jo? Tak já dneska nakonec nepůjdu sám, mám tady kámoše. Nazdar baby. No jak si ho ví. Zlatý. Jdeš za mnou taky? Máte chill, co? To je pohoda, oni si tady prostě celý den sedí. Tam mají na druhé straně úplně chill. Ty tam leží. Víte co, holky? Vy tady máte chill. A já jdu pěšky dálku. Celou dobu, ano. Není to zdravná. Mějte se fajn, hlavně se nestresujte, nechoďte tak daleko, nedějte stejnou chybu jako já. OK, já už jsem úplně vyřízený. Čau. Nemluvíte, ale souhlasíte, to stačí. Pa. Hele. Co to vidím? Choďte boř, jsem tady. Další meta pokořená. Počkej, ještě ne. Teď jsem v Chotěboři. A máme teda další město za sebou. Bolí mi nohy jak ale... Moje vůle je silnější jak bolest nohou. OK, tak už jsem na místě, jsem v Chotěboři a i dneska jste mě zachránili. Nechci moc křičet, protože co mě tady ubytovali už spí, takže jenom dávám takovej rychlej závěr a zítra jdeme na fotbalový turnaj se ráno podívat. Tak dobrou noc. Ahoj, tak zdravím z rána, jsem vyspaný, jsem zachráněný. A čekáme tady v Chotěboři na hřišti, protože malí prckové by tady dneska měli hrát. Takže ještě tady teda nikdo není, je nějakých třeba 8:30 ráno. A počkám tady chvilku, dám si chill tak do 12, protože mě stejně bolí kotník, takže jsem zvědavý, jak to dojdu. Dám chill, podívám se na kluky a okolo 12 budem vyrážet dál směr Čáslav. Tak pokračujeme zase dál. Udělali jsme radost klukům na fotbale, klukům i holkám. Zdravím všechny, kdo tam byli. Děkuju moc, byli jste příjemní. Udělali jsme tam tady trošku radost, rozdali jsme nějaký fotky, nějaký podpisy. No a teďka z Chotěboře pokračuju směr Čáslav. Jinak ještě dva zabijáci, kteří tam na mě čekali, tak mě teďka doprovodili do Nová Ves u Chotěboře. Tam teďka jsem. Tak až se mě doprovodili, takže zdravím, dobře dojděte domů. A já jedu zase dál, jinak menší update na noze, tak mám obvázaný kotník, protože fakt už mě brutálně začíná bolet kotník, takže ho mám obvázaný, koupil jsem si i nějakou mas na to, tak snad to pomůže, ale jak jsem to obvázal, tak to trošku přestalo bolet a není to tak hrozný, takže snad to bude v pohodě. Ale pokračuju dál v cestě, jsem asi v nějaký úplně zapadlý vesnice, která podle mě ani nemá jméno, vedlo mě to sem přes nějakou polní cestu, zdravím psa. A klasicky kopec, moc skvělej. A mám to ještě asi nějakých těch 14-15 kiláků do Čáslavy, no. Takže jakmile projdu těmahle vesnicema, které mají dohromady, podle mě poslední tři vesnice dohromady měly tak 12 obyvatel.
Vidíte, co to tamhle je? Ještě nevidíte, ale je to značka Čáslavy. We made it again. Takže blížíme se do Čáslavy. Poslední pár metrů. Finiše. A Luko dali další den. Můžu vám říct jenom jednu jedinou věc. Pokaždý, když dojdu ten den, tu trasu, kdy už v půlce si myslím, že jsem v úplných hovnech a nemůžu chodit, mám obvázanou nohu, mám puchyře na obou dvou nohách a myslím si, že už nemůžu. A vždycky můžu a já říkám jenom jednu věc. Jde jich měl chcípnout a dojít do té Prahy po čtyřech. Já vám slibuju, že tam dojdu a doplazím se tam. No, Čáslav. Lidi, už jsem šťastný, jsem na bytě. Zabijáci mě tady ubytovali. Díky moc. Zarec. Takže dáme fifku, vyspím se a zítra, teda fifu nedáme, protože kluci nemají, jo. Tu odinstalovali, protože se báli, takže dáme UFCčko. A zítra pokračuju směr kolí, tak dobrou. Ej, už jsme zvyklí. Dobré ráno. Zdravím z Čáslavy, jsem tady někde na náměstí nebo něco takového. Mám předposlední den, dneska mám před sebou cestu do Kolína, ale nebude to ledajaká cesta. Protože je to nejkratší cesta, kterou vlastně mám z celého toho tripu. Dneska mě čeká jenom v úvozovkách jenom 21 km. A já jsem si řekl, že jeden den půjdu v Žabkách, takže... Jo, mám na sobě Žabky. Takže dneska mě čeká ne teda 21 km, ale 21 km v Žabkách. Pokračuju na cestě dál, akorát míním Církvice, no ale ještě mám pořád do Kolína asi 14 km, není to tady úplně bezpečný, takže nechci po té cestě natáčet, ale ozvu se vám zase dál. Lidi, I'm coming home. Dobře, úplně ne coming home, nejedu domů, ale jsme skoro v Kolíně, ještě nemůžu říct, jsem v Kolíně, ale už si blížíme nejkratší cesta z toho dne, a byl, nebo z celého týdne, a bylo to prakticky jako, bylo to doznat. Měl jsem Žabky, ale musím s těma počkej. Teď jsem v Kolíně. Ale ještě k těm Žabkám. Musím říct, že nebylo to úplně tak tragický, jak jsem si myslel. Já jsem si myslel, že s těma Žabkama se fakt jako nebude dát vůbec chodit, ale paradoxně, no dobrý, teďka tady jdu trávou, protože tady jezdí auta. Ale jinak nebylo to úplně tak tragický, jak jsem si myslel, že to bude. Na druhou stranu je potřeba říct, že asi nikdo nechodí v Žabkách tak moc jako já, že já buď nosím Žabky nebo pantofle, já v letě skoro vůbec nenosím boty. Samozřejmě na tenhle trip jsem si musel vzít boty. Ale nakonec jako relativně v pohodě, takže jsme v Kolíně, máme splněný další město, já teďka jdu směr hotel, ale furt to mám ještě asi kilometr a půl na hotel, takže nejsem úplně v cíli. A jdu ještě hodit streamec na můj Instagram, takže Práža Originál, kdo mě nesledujete na Instagramu. A zítra ráno se vidíme směr Praha, nejdelší cesta 56 km. OK, tak dobrou a zítra se vidíme. No dobře, tak úplně ráno se neuvidíme, ale uvidíme se ještě večer. Protože, jak jsem si objednával hotel, že jo? No, jenomže samozřejmě Luko, co se nepodíval, objednal jsem to na pondělí a úterý. Protože oni mají, vlastně dneska je středa, je 16. já to objednal až na pondělí 20. Protože tam předtím neměl žádný volný termín, takže mi to přehodilo rovnou dopředu. Což znamená, že jsem musel zrušit a jdu ještě další kilometr a půl do jiného hotelu. Bomba! Teď už fakt až ráno. Pa! Ahoj, máme poslední den ráno, je čtvrtek. Já jsem v Kolíně, je brzo ráno, takhle ráno jsem v životě nevyrážel. A dneska je před náma poslední den, jdu do Prahy a mám před sebou krásných 56 km. Dneska bomba, fantastický počasí. Já tady teďka stojím někde pod garáží, jenom mě nepršelo. Takže dneska je to skvělý, no. Mám poslední den, ale úplně se to moc nedaří. Takže asi tak vypadá to tady asi takhle. Tak snad aspoň ten déšť trošku ustoup. Počasí se lehonce umoudřilo, nechci říct, že přestalo pršet, protože nepřestalo, to dává smysl, ale už to tak nějak aspoň částečně jde. Takže jsem se vydal na cestu, na vrch batohu jsem si dal tričko, kameru jsem dal úplně do spod, naházel jsem přes to věci, aby mi hlavně nezmokla.
No a budu teda takhle pár záběrů teďka dělat na mobil, dokud bude takovýhle počasí. Směr Praha, nic nás nezastaví. Počasí se nám trošku umoudřilo, my pokračujeme dál v cestě. Teďka jsem ve vesnici, která se jmenuje Dobročovice nebo něco takového. A pořád to mám ještě 22 km do Prahy, ale je to do centra. Já doufám, že to nebude 22 úplně na začátek Prahy, tam doufám, že by to mohlo být míň. Mám za sebou něco jako přes 30 km, ale vzhledem k tomu, jak je to poslední den, tak mám ještě jako relativně docela dost energie. Říkám relativně, to je tam hodně podstatný. Takže tak, takže já doufám, že se tam nějak doplazím, už mám oběd za sebou, tady jsem si odpočinul, což taky může být možná trošku tím. Ale dost keců a jdem pokračovat dál, směr Prague. Lidi, asi víte, kde stojím, že jo? Je to dokonáno. Jsme hotovo. Hlavní město Praha. Hlavní město Praha. Je to tam? A mám fakt radost, mám hroznou radost. Ježiši! 7 dní, 7 podělaných dní jsem šel, abych ušel, nebo abych odešel z Brna až do Prahy. A teďka konečně můžu říct, dobře, ještě ne, ale počkej, počkejte si na to. Teďka konečně můžu říct, že jsem v Praze. Došel jsem pěšky z Brna až do Prahy. No co vám budu povídat, mám fakt radost, ty vole. A byly dny, kdy jsem tomu úplně tolik nevěřil. Fakt jako byly ty dny. A já ale říkám, jenom jedna věc, Luko. Ty buď chcípneš, anebo tam dojdeš. I kdybych tam měl dojít po 4, po rukou, tak jsem říkal, že tam prostě za každou cenu dojdu. Nevěděl jsem kdy, ale věděl jsem, že jednou jo, a teď jsme tam. Jako jedna podstatná věc, ve finále nebylo to 56 km dneska do Prahy, protože mě pořád ještě ukazuje navigace 17 km. Což znamená, že dneska jsem teda ušel 40 km vlastně, 41 nebo 39, no to je jedno, něco okolo 40 km jsem dneska došel, protože mě to ukázalo až do úplného centra, ale co je podstatný, jsme tam. A to je to podstatný. Dorazil jsem teda ve výborný čas, protože jak jsem počítal s tím, že půjdu 56 km, tak jsem si myslel, že půjdu jako dlouho, nebo což bych šel ještě díl. Teď bych měl před sebou ještě minimálně 4 hodiny. Takže mám radost obrovskou a zítra si to trošku víc vyčiluju a jdu udělat teďka jednu věc, jdu zavolat Albimu, protože mám na zítřek objednaný VIP kino a stejně tak i wellness. A jelikož oboje mám pro 2 a Albi měl na rozky, tak jdu vzít telefon, jdu zavolat Albimu a jdu ho vlastně vzít sebou, přestože úplně jakoby nešel se mnou, nebo respektive nešel se mnou vůbec, ale měl narosky, tak proč mu neudělat radost aspoň o těch pár dní zpožděně, takže jde mu zavolat. Čau Albo, hele kluku, jelikož jsi měl narozeniny, jo? A mám pro tebe překvápko. Chceš? Beru. Albo. Lukáši. Ty jsi měl narozeniny. Já jsem měl narozky. Albo měl narozeniny. Já jsem tady lidi, nebojte, tamhle z ní vidíte. Albo měl narozeniny, takže dneska si užívám moc. Moc klidu. Moc klidu. Tyvo, je to tady jako hodně načilno. Víte co, řeknu vám jednu věc. Prostě mě chcete mít v rodině jako bratrance. To je základ. Kdy mě máte jako bratrance, nebo když ne bratrance, tak kámoše, tak potom si můžete užívat i něco takového. Ano, vypadá to lehce, víme jak, ale tak to vůbec není. Jako fakt ne, ale prostě jenom jsem zavlačil. Byla to dlouhá cesta, částečně trnitá, ale zvládli jsme to, jsme na konci a můžeme si dát i takovouhle odměnu, prostě chill, že jo, zdravá strava. Je tady s váma váš bratranec, nemůže to být lepší, žádný house. Já boj. Takže tak, hoši a holky, pokud se vám to video líbilo a chcete, abych zase příště někam šel nebo udělal nějakou okolo srandu, like, odběr, potvrď video. A sleduj mě na Instagramu. Tak jo, mějte se, pa. Zajebal, Luko.